Jsme moc rádi, že s vámi můžeme být opět zpátky v České republice. I A spoustu z vás rozpoznávám a vzpomínám si na vaše tváře. Ale nepamatuju si skoro žádné vaše jméno. Jsme moc vděční za to, že můžeme být zde na tomto místě a vidět, co i zde Pán Bůh dělá.

Možná sníte o tom, že budete vlastnit tuto budovu a bude to váš permanentní domov. Churches want to plant churches. Možná máte sen o tom, že byste chtěli zakládat další sbory. Or send missionaries. Možná máte sen o tom, že byste chtěli vyslat misionáře. Families have dreams. I vaše rodina má možná nějaký sen. You want children? Chcete děti? Máte naděje pro vaše děti, pokud je máte, a představujete si, jak budou žít, až budou dospělými. Máte také sny ve svém zaměstnání, ve své kariéře. Možná chcete rozjet nějakou firmu. Možná chcete být úspěšnými. single have a dream one day to be A vy, kteří jste svobodnými, možná sníte o tom, že jednoho dne vstoupíte do manželství. Pokud jste děti, tak také určitě máte své sny. Chcete, aby se vám dobře dařilo ve škole. You want to be successful in sports. Chcete být úspěšnými možná v nějakém daném sportu, který hrajete. Perhaps you want to excel in music. A možná chcete být opravdu výtečnými na nějakém hudebním nástroji. So we have all have these dreams. A tak nejrůznější lidé mají nejrůznější sny a když přicházíme do 2. Samuelovy 7. kapitoly, tak vidíme krále Davida, který má také sen. He wants to build a temple. A jeho snem, jeho naděje je, že chce postavit boží chrám. For the glory of God. A k boží slávě. we're going to see that David's dream is not the good thing that God had for him. Ale to co uvidíme je, že ten sen, který David má, není tím dobrým, co pro něj Pán Bůh zamýšlí. Now when we are a když my studujeme starozákonní narrativ, starozákonní uh, historický příběh, there are three things that are important for us to do. Tak si chceme uvědomit tři důležité věci. One is to understand what is happening in this situation. A jedna z nich je, že si potřebujeme uvědomit, co se v ten co se v tomto kontextu odehrává.

Ale to, co je zajímavé, je, že nový zákon nám říká, že věci ve starém zákoně jsou napsány i pro nás, proto abychom se z nich poučili, proto abychom z nich rostli. So A tak chceme přemýšlet o tom, když čteme starozákonní pasáž, jaký můžeme aplikovat do našeho života. Chcete si typnout, jakou třetí věc byste měli hledat, když studujete starozákonní narrativ?

A tak to je to, co se pokusíme i my dnešního rána z naší pasáží. Pojďme přečíst první tři verše 7. kapitoly druhé knihy Samuelovi. I stalo se, když král sídlil ve svém domě a hospodin mu dal odpočinek od všech okolních nepřátel, že řekl král proroku Nátanovi, Pohleď, já sídlím v cedrovém domě a boží truhla sídlí pod stanovou plachtou. Nátan králi odpověděl, jdi a učiň vše, co máš na srdci, protože hospodin je s tebou. So, King David is a, of rest, of a tak král David ve svém životě prožívá období klidu, pokoje a prosperity. A kdybyste... Četli první Samuelovu a potom začátek druhé Samuelovi, tak byste si uvědomili, že se jedná o něco naprosto výjimečného. Now, Protože do tohoto momentu Davidův život byl plný trápení. Král Saul ho pronásledoval a snažil se ho zabít. There were wars against the neighboring nations. A ostatní národy na ně útočili a i mezi nimi byly nejrůznější války.

Rest was a promise from God the old covenant. Odpočinek byl něco, co Bůh zaslíbil pod tou starou smlouvou svému národu, svému vyvolenému národu. V Deuteronomii 12. kapitole Bůh zaslíbil Izraeli, že přijde den, kdy budou mít odpočinek od útoků těch těch národů, které jsou kolem nich. And of course, this rest of a samozřejmě tento odpočinek, který my vidíme ve Starém zákoně, je předobrazem, je stínem toho skutečného, dokonalého, věčného odpočinku, který my zakoušíme a budeme zakoušet v Pánu Ježíši Kristu. In the book of Hebrews talks about how Christ gives us that rest. Ales šidum, mluví o tom, že to Kristus, který nás povolává v ere do tohoto odpočinku. So David now that he's at rest wants to build a great house for God. A tak David, prožívá ve svém osobním životě odpočinek a říká si, bylo by jedinečné, kdybych postavil Pánu Bohu chrám. In verse 2, he seems to be a bit embarrassed that he lives in a nice house. But the presence of God, the ark dwells but in a tent. Zdá se, že ve druhém verši král David se cítí trošičku trapně. Já mám ohromný palác, ale boží truhla přebývá někde pod stanovou plachtou. Now David's desire seems to be based upon the place in Deuteronomy 12 a zdá se, že i ta touha, kterou David má, aby postavil pánu Bohu chrám, je také založena na Deuteronomii 12. kapitole, kde se o těchto věcech mluví. But David's desire is also very commendable. A my rozpoznáváme, že ta touha, kterou David má, je, je úctyhodná. Prošel jedinečný úspěch. A to o A co mu jde, není, aby jeho jméno bylo veliké, ale jde mu o to, aby Boží jméno bylo veliké. This would be in contrast to Nebuchadnezzar. A to je v přímém kontrastu s například Nabukadnezarem. Děti, pamatujete si na knihu Daniel, tam jak se psalo o králi Nabukadnezarovi? Měl ohromné město.

He was walking around on all fours eating grass. David is a unique king. A tak David, kterého máme zde, je jedinečným králem. He sees glory not for himself, but for God. Nehledá svou vlastní slávu, hledá Boží slávu. He recognizes that God is the one who has richly blessed him. Uvědomuje si, že je to Bůh, který mu požehnal, je to Bůh, který způsobil tento odpočinek. In the psalm he says, what shall I render to the Lord for all of his benefits toward me? V Žalmech král David vyjadřuje, co dám pánu Bohu výměnou za všechna ta požehnání, která on dal v první řadě mě. A všimněte si, že ve třetím verše král hledá radu u proroka Nátana. A tento prorok Nátan mu říká, jo, běž, udělej to, co máš na srdci. Pán Bůh je s tebou a když my budeme nyní pokračovat v našem textu, tak uvidíme, že Nátan bude trošičku strapněn. This will not be God's plan after all. Protože i když řekl Davidovi běž a postav to, tak za malou chvíli zjistí, že tohle to božím plánem není. A možná si v ten moment řeknete, tyjo, jak je možný, že Nátan, který je božím prorokem, se seknul a, a, a řekl něco, co nebyla pravda. A to, co si musíte uvědomit, je, že prorok, když prorokoval, když pán Bůh skrze něho promlouval, tak v ten daný moment, když prorokoval, byl naprosto neomylný. Když přišel a řekl, to říká hospodin, tady ta zpráva, kterou mi hospodin předal, tak to bylo neomylné, bezchybné. Ale uvědomujeme si, že ne všechno, co prorok ve svém životě řekl, bylo bezchybné a neomylné, že, že měl normální rozhovory, které nebyly unášeny Bohem. Možná Senátan jednoho dne zbudil a říká si ty, dneska je zataženo asi bude pršet. He's not prophesying. Ale to neznamená, že promlouvá na místě božím, že, he's, že prorokuje. He's just giving his opinion. Ne prostě má nějaký názor, něco sdílí a jedná jako každý jiný člověk. So, prophecy is infallible, but prophets were not. Takže proroctví od pána Boha je neomilné a bezchybné, ale proroci jako lidé sami nejsou. So, an application. Tady je, co si z toho můžeme vzít. How do you handle prosperity? Uh, jakým způsobem, pokud vám Pán Bůh požehnal, se vyrovnáváte s požehnáním, které vám bylo dáno? I love Proverbs chapter 30, verses 8 and 9. V přísloví ve 30. kapitole 8. a 9. verš se píše: Autor přísloví říká: Bože, nedávej mi ani bohatství, ani chudobu. Protože chudoba by mě mohla pokoušet tomu, že zhřeším a půjdu krást. A nedávej mi ani bohatství, protože tam budu také pokoušen. A to pokušení, které bohatství přináší, je, že budu důvěřovat právě v ten majetek, místo toho, abych důvěřoval v tebe, v živého Boha. A je mi jasné, že i ve vašem sboru jsou lidé, kteří prožívají požehnání v materiálních věcech. A kdybyste vzali celý ten ten zbor a porovnali se se zbytkem světa, nebo se porovnali s lidmi, kteří nás předcházeli v historii, tak byste si uvědomili, že každý jeden z nás prožíváme ohromné požehnání. We've also been blessed with gifts from God. Pán Bůh nám také žehná nejrůznějšími dary. Žehná nám tím, že nás obdaroval talenty a tím, že můžeme tvořit a dělat různé věci. Byli jsme také požehnáni duchovně, jednotlivci, jako jednotlivci. A jsme požehnáni v tom, že Pán Bůh nás znovu zrodil a dal nám poznat, že On je zachráncem, ale také nám požehnal ve společenství. God has gathered a large church in the Czech Republic. Pán Bůh sjednotil na jedno místo tělo Pána Ježíše Krista, církev Pána Ježíše. For his own glory. Pro svou vlastní slávu. Perhaps some of us when we were younger had struggles in life, struggles financially. A možná když jste byli mladšími, tak jste zápasili finančně. And then later in life we have more prosperity. A potom v životě, jak život pokračoval, tak jste zbohatli. A ta otázka je, co s tím, jak s tím naložit, jak se zachovat. A to, co my vidíme v písmu, je, že ty období prosperity jsou nám dány k tomu, abychom více sloužili Pánu Bohu, proto abychom ho více chválili. A možná byste chtěli koupit tuhle budovu nebo nějakou jinou, proto abyste měli vlastní místo na scházení. There's only one way it's going to happen. A je pouze jedna možnost, jak se to stane. If people who have been prosperous in the world are generous with the blessings God has given them. Ta jediná možnost je, že pokovat lidé, kterým Pán Bůh požehnal, a tak tak budou sdílet to své požehnání. Another application. Další aplikace z tohoto textu. When you're early in life, you're so busy with your children and getting your career established. Možná jste na začátku své životní pouti, a máte malé děti, máte plné ruce práce a práce v rodině a celý život vás teprve čeká, And now the children are grown. A, abyste prošli tímto obdobím a vaše děti jsou nyní dospělé. Perhaps you could retire. A možná už byste měli i věk na důchod. You have a, prosperity of time. a máte najednou to ohromné požehnání, tu prosperitu, co se týká času. How will you use that time? Jak využijete všechen ten volný čas, který nyní máte? Je to je, je, vám ten čas dán k tomu, abyste byli sobeckými? A nebo abyste sloužili Pánu Bohu ve všem tom volnu, které vám možná v té druhé polovině života svěřil. Můj tatínek i můj dědeček, když docílili toho věku, ve kterém jsem nyní já, tak už nějakou dobu byli v důchodu.

I have another application. Další Even wise counselors can sometimes be wrong. Nathan advised David go ahead. Nathan poradil Davidovi, jo, hele, postavit chrám. And then, starting in verse 4, God is going to say, no, it's not going to be David. Ale ve čtvrtém verši my uvidíme, že pán Bůh promluví k Nátanovi a řekneme, hele, řekne mu, hele, není to David, který mě postaví chrám. There are many Kdybyste otevřeli knihu Přísoví, tak byste viděli mnoho veršů, které mluví o tom, že chcete mít rádce, chcete se radit s lidmi, chcete dostávat moudrost od ostatních. Ale jakoukoliv radu dostanete, potřebujete prověřit s Božím slovem. And there may be times, when gives and you look at the Bible and you their advice is contrary to Možná vám někdo dá radu a vy potom se podíváte do písma a řeknete si, Ty, jo, ta rada je úplně, úplně proti tomu, co říká Boží slovo. A tak to je jedna důležitá věc, ale druhá důležitá věc je také, abyste si uvědomili, že ano, na jednu stranu tady je, co Boží slovo říká, a, ale, ale potom jsou momenty, kdy, kdy můžeme mít jakoby názor. Mojí prací je, abych pomáhal lidem, aby pomáhali ostatním radit na základě Bible. A my si uvědomujeme, že některé věci můžeme říct ostatním lidem s naprostou autoritou Božího slova, že? Nevrhni se. Do, do sexuálního hříchu, ne, nevrhněte se do nějaké nemorálnosti, to můžeme říct, tak říká Hospodin. If you want to be married, only marry a, a pokud chcete vstoupit do manželství, pouze si berte znovu zrozeného člověka. A tyto věci jsou jasné v písmu a můžeme říct autoritativně. Ale potom jsou také případy, možnosti, časy, kdy můžete mít názor. I a možná máte nějakého svobodného kamaráda, jako je Josef. And I might know a, single girl. a možná znáte nějakou svobodnou sestru. A možná řeknu Josefovi nebo Sydneymu nebo Davidovi nebo Matějovi: a Hele, tady je svobodná sestra, měli byste se seznámit. Ale to je pouze názor, že? To není jako.

Chtěl udělat něco velkého pro Pána Boha. A ten druhý bod, který vidíme v našem textu, je, že někdy vaše plány nemusí být nutně božími plány. Pojďme přečíst verše 4 až 7. O né noci se však stalo hospodinovo slovo k nátanovi. Jdi a řekni mému otroku Davidovi. Toto pravý hospodin. Ty mi chceš postavit dům, abych v něm sídlil. Vždyť jsem nesídlil v domě ode dne, když jsem vyvedl Izraelce z Egypta až do dnes, ale přecházel jsem ve stanu jako příbytku. Ať jsem přecházel se všemi Izraelci kurikoliv, řekl jsem snad některému z izraelských kmenů, kterému jsem přikázal pást můj lid Izrael, proč mi nepostavíte cedrový dům? A tak hospodin nyní dává prorocké zjevení Nátanovi. This is one of most in the Old a toto je jedna z nejdůležitějších sekcí ve Starém zákoně. Když potom budeme v 17. verši, jako vidíme, že tady se jedná o, o něco, čemu říkáme Davidovská smlouva. Bylo to, je to něco, co je nadějí božího lidu po tisíce let, než, než to bylo naplněno v příchodu Pána Ježíše. It is still our hope today. A, a, je to i naší nadějí dnešního dne, tak jak očekáváme příchod, druhý příchod. Ale ta první věc, která je řečena Nátanovi, je, že David není tím, kdo postaví boží chrám v základě Pán Bůh říká, hele, já jsem ti nikdy neřekl, aby si mi chrám stavěl. The Lord is also reminding David that he is not needy, that he doesn't need David to do something like this for him. A Pán Bůh také připomíná Davidovi, že nepotřebuje, aby něco takového David pro něj udělal. On nemá takovou potřebu, aby měl chrám, ve kterém bude sídlet jeho sláva. And there's so much language in the Old Testament how how no building can hold God. A my vidíme ve starém zákoně, že pán Bůh je tak veliký a nekonečný a, a nadevším, že, že žádná budoba ho nemůže pojmout. A když nakonec Šalamón, Davidův syn, chrám boží postaví, tak i v té své modlitbě vyjadřuje, bože, tebe nemohou pojmout ani nebesa, na to, aby tě pojmul nějaký chrám.

ale, ale David jako člověk bohem odmítnutý. A pán Bůh má pro Davida připraveno něco nádherného. Ve verši pátém máme další důležité slovo. It's the word servant. A je to slovo služebník nebo otrok. A pán Bůh ho zde nazývá Davida svým otrokem, svým služebníkem, a a to je to je velikou ctí pro pána Boha. Protože takto byl označen Abraham a Jakob a, a job. A samozřejmě je to označení, které bude dáno také Pánu Ježíši Kristu. V Izajášovi se o Mesiáši neustále mluví jako o služebníku nebo o božím. In Philippians 2, it describes how the Lord in his glory became a servant for us. Ve v listu filipským se mluví o tom, jakým způsobem Pán Ježíš jako služebník se stal Boží slávou. Evangelia nám říkají, že Pán Ježíš nepřišel, aby si nechal sloužit, ale proto, aby posloužil a aby dal svůj život za mnohé. David's idea to build a temple is right right všimněte si, že ta myšlenka toho, že David chce postavit chrám, není špatnou myšlenkou, jenom David není tím mužem, který ji má vykonat. In 12 13, Lord A ve 12. a 13. verši my vidíme, že Pán Bůh říká Davidovi, že to bude jeho syn, který tento chrám postaví. So, application. Co si z toho můžeme vzít, co to znamená pro váš život? Jedna z věcí, kterou to znamená, je, že ne všechny vaše touhy, ne všechny vaše sny jsou součástí Božího plánu. A to i když vaše, uh, vaše záměry vašeho srdce jsou dobré, i když to není něco sobeckého, i když to není něco zlého, tak to ještě nutně nemusí být součástí Božího plánu. Já už zhruba 35 let pracuji s studenty teologie na semináři. They often come to seminary with dreams. A oni častokrát přijdou na seminář a mají nějaký sen. To plant a church. možná chtějí založit zbor. To be a missionary. Možná chtějí být misionářem. And not all of them have wound up doing what they dreamed of doing. Ale ne všichni, když dokončí školu, Začnou vykonávat to, o čem sněli, že budou vykonávat. Měl jsem kamarády, kteří chtěli jet na misi, kteří toužili potom nebo chtěli potom, aby mohli jít opravdu do, do složitých míst na této, na této země kouly a aby tam mohli hlásat evangelium Ježíše Krista. A, a opravdu, opravdu proto byli nadšení. Mnozí lidé je v tom také pozbuzovali. Jo, měli byste je, tam měli byste misionařit. Ale Pán Bůh ve své prozřetelnosti dopustil to, že to nevyšlo, lidsky řečeno. I my máme nejrůznější sny, i my máme nejrůznější tužby. children. Ať už se týká manželství, ať už se týká dětí, ať už se týká čehokoliv, služby ve sboru, kariéry, úspěchu. Ale to, že ještě k něčemu chováte jako silné city, to, že po něčem silně toužíte, ještě neznamená, že je to součástí Božího plánu.

Uh, the proverb says that in his mind a man makes his plan, but the Lord directs his steps. Kniha přísloví nám říká, že člověk ve své mysli vytváří plány, ale je to Bůh, jehož plán se naplní, je to Bůh, který, který vede kroky člověka. That's where, why James in chapter 4 says, if we make a plan, we should say, if the Lord wills, we will do this or that. To je proč v novém zákoně Jakub ve čtvrté kapitole říká, že bychom neměli říct, určitě se stane, ale měli bychom říct, pokud pán Bůh chce, tak se to stane.

Pán Bůh může mít ještě lepší plán, než jste plánovali sami pro sebe. I'll tell you a true story from our life. Tady je skutečný příběh z našeho života. We a near San Diego, in 1990. A v roce 1990 jsme založili zbor kousek od San Diego v Kalifornii. For years we met in a, a pět let jsme se scházeli ve škole. Just being it for one day a, week. a vždycky jsme si tam nějaký ten prostor jednou týdně pronajali. We desired a building. A, a toužili jsme potom, abychom měli vlastní budovu. Ale jako zbor jsme nenašetřili ani na to, aby jsme koupili použité auto, na to, aby jsme koupili nějakou budovu. A v našem zboru jsme si říkali, že jak my budeme mít někdy něco vlastního, To, jak se něco takového může vůbec stát a group that was selling a building that would have been suitable. A potom jsme se rozvěděli, že byla nějaká skupina lidí, kteří prodávali budovu, která by nám vyhovovala. And we were so excited. This is the first time we'd ever seen a property that we were may able to afford. A my jsme opravdu byli nadšení, protože to bylo něco, co jsme potřebovali, vyhovovalo by nám to a bylo to bylo to i za za příznivou cenu. And as we saw this building, there was an old man in our congregation. A když my jsme se šli podívat tady na tu budovu, tak tam byl takový starší pán, který byl součástí toho, toho zboru. A, a on mi dal šek, uh, na kterém, na kterém, kdybychom to převedli do dnešní doby, tak bylo půl milionu dolarů, asi deset milionů korun. I never knew he had that money. I'm sorry? I never knew he had such money a já bych do něj v životě neřek, že, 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 prostě je bohatý a tady mi dal ček pro, ček pro ten náš na 10 mega. a, byl to byl to člověk, který, který byl But nějakým zedníkem nebo stavitelem a celý život si šetřil peníze. So we the of the building, a tak my jsme šli za majiteli té budovy exactly what they were asking. a nabídli jsme jim že jim zaplatíme to, co oni za tu budovu chtějí. And I used to go jogging in the neighborhood where the building was. A já jsem tak jak jsem chodíval běhat, tak jsem běhal kolem té budovy. And I would pray that we could get that building. A vždycky, když jsem kolem té budovy byl na tom svém běhu, tak jsem se modlil za to, jestli je to boží vůle, aby nám tu budovu dal. Rarely in my entire life if I wanted something that much. A, a nebylo mnoho věcí v mém životě, po kterých bych toužil, ale toto to, to, to byla jedna z nich. I was so excited. Byl jsem nadšený. But the owners of the building got greedy. Ale ty majitelé budovy si to rozmysleli a místo toho, aby tu budovu prodali za to, co řekli, že ji prodají, tak, uh, tak začali po povíc a začali schánět, jestli jim za to nedá někdo víc. To Pojďme to zkrátit. There was Poblíž byla ještě další budova. A já jsem si všiml, že. Zase ta skupina lidí, která vlastně tuto budovu si postavila nějakou jinou. A tak když my jsme se snažili jakoby vyjednávat s těma nenastětnýma lidma, kteří chtěli víc a víc peněz, tak jsme také zavolali majitelům této druhé budovy, která byla možná třikrát větší než, než ta první. A ptali jsme se jich, ty, když jste se těm přestěhovali, co uděláte s s tím starým prostorem. A opět, abych to zkrátil, a oni nám řekli, my bychom to strašně rádi prodali nějakým evangelikálním křesťanům, který tu budovu budou moci využívat k tomu, aby, aby byla světlem této komunitě, aby byla světlem Evangelia. A jim říkám, ty hele, myslím si, že něco takového bychom zvládli. So in God's providence, we got the much nicer building, much bigger building. A tak díky boží prozřetelnosti my jsme nakonec dostali budovu, která byla větší, hezčí a lepší. So we had this dream and this desire. A tak měli jsme sen, měli jsme touhu. But God had something different. Ale pán Bůh měl jiný plán. I'm not speaking prophetically about this building though. A jenom mimochodem, já nemluvím prorocky o této budově, a jenom mimochodem, já jsem s bratrem vůbec nekonzultoval, na co dneska bude kázat. I'm just telling them, and by the way, I didn't tell you what to preach today. So. <laughs> okay. um, anyway, so we've seen first that we all have dreams and desires for our lives. Ale to, co vidíme, je, že my všichni máme nějaké touhy a sny pro naše životy. That's good. A to je dobré. But we need to realize that Our plan may not be God's plan. And now we come to my favorite part of the passage. And I'm going to read the whole section, but I want you to read especially verse 11. Well, actually, it's the part where here's the point is that the passage begins with David wanting to build a house. A to, co my vidíme v té sedmé kapitole, je, David chce postavit chrám pro Pána Boha. Ale v tom jedenáctém verši my vidíme, že hospodin říká, že Bůh postaví dům pro Davida.

A tak to, co to znamená pro každého jednoho z nás, It's good to want to do great for God, je, že je dobré, když chcete dělat dobré a velké věci pro Pána Boha. Ale to, co je ještě důležitější, jsou ty úžasné a velké věci, které Pán Bůh dělá pro své děti. Takže pojďme přečíst nyní 8. až. 17. verš. 8 17. Yeah, don't worry, we're not cover it thoroughly. Okay. A nyní toto pověst mému otroku Davidovi. Toto praví hospodin zástupu. Vzal jsem tě z pastvin od chovu ovcí, abys byl vévorou nad mým lidem nad Izraelem. Byl jsem s tebou kamkoliv jsi šel a vyhleděl jsem před tebou všechny tvé nepřátele. Učiním tvé jméno velké, jako je jméno velikánů na zemi. Nachystám pro svůj lid Izrael území, zasadím ho, bude bydlet na svém místě a nebude se již třást. Bíráci ho nebudou již pokořovat jako na počátku. Ode dne, když jsem ustanovil soudce nad svým lidem Izraelem, dám ti odpočinek od všech tvých nepřátel. Hospodin ti oznamuje, že on postaví dům tobě, až se naplní tvé dny a úlehneš se svými otci. Dám po tobě povstat tvému potomku, který vyjde ze tvých beder a upevním jeho království. On postaví dům pro mé jméno a upevním jeho královský trůn na věky. Já budu jeho otcem a on bude mým synem. Když bude činit zlo, budu ho kárat lidskou holí a ranami lidských synů. Mé milosrdenství však od něho neodstoupí, jakož jsem je odňal od Saula, kterého jsem před tebou odstranil. Trvalý bude tvůj dům i tvé království na věky před tebou. Tvůj trůn bude na věky pevně stát. Nátan Davidovi pověděl všechna tato slova a celé toto vidění. To, co my jsme právě přečetli, je Davidovská smlouva. God is making great promises to David. David, pardon, Hospodin Davidovi zaslibuje jedinečná, jedinečná zas, zaslíbení. And as you read it, some of these are very particularly for David. A některá z těch věcí jsou konkrétně pro Davida. Some look forward to Solomon who will build the temple. Některá se týkají Šalamouna, který postaví Boží chrám. And ultimately it's looking towards Christ who will fulfill all of it. Ale ultimátně se to všechno směřuje, to všechno směřuje ke Kristu, který, který bude naplněním, tím dokonalým naplněním těchto věcí. So in verses 8 and 9 the Lord is reminding David of what has already been done for him. Ve verších 8 a 9 Bůh připomíná Davidovi co pro něj Bůh již udělal. He was the son his father forgotten, and yet now he has become king. Davide, podívej se, ty jsi byl synem, na kterého i tvůj vlastní otec zapomněl a já jsem s tebe učinil krále Izraele.

A od 10. do 17. verše Hospodin zaslibuje, že bude žehnat Davidovi i jeho potomkům. Israel will become a great nation, secure in its place. Že Izrael bude velkým národem, že budou žít v bezpečí. This reaches its pinnacle with Solomon. A to samozřejmě dosáhne svého vrcholu a vrcholení pod Šalamounem. David is told that yes, the temple will be built by your son. Hospodin říká Davidovi, ano, můj chrám bude stát, ale postaví ho tvůj syn. And then especially in verse 13 it says that David the, the, kingdom of David's son will be established forever. A potom je nám řečeno ve 13. verši, že to království Davidova potomka bude stát na věky a královský trůn bude stát na věky. Now that part's not just talking about Solomon. A to tohle to už není něco, co se týká pouze Šalamouna. He's saying the line of David will never die out. Ale, ale to, co hospodin říká, je tvé pokolení, tvé, tvá linie, nevím, že. A, a jednoho dne přijde potomek, tvůj Davide, který bude vládnout mému lidu na věky. A v 15. verši vidíme, že Bůh říká, Davide, i když ty a budeš řešit, i když tví synové budou řešit, toto království již od tvého potomka nebude vzato. Když Saul řešil proti Bohu, Bůh od něho odejmul jeho království.

So the covenant is fulfilled over a period of 400 years. A tak tato smlouva je naplňována v průběhu 400 dalších let. As David's dynasty rules. Tak jak Davidova linie pokračuje a jak jeho potomci vládnou. But the Lord had warned that he would bring discipline. A pán Bůh ale varuje, že přijde i období disciplíny. And finally their sin is so great that they are driven into exile. A ten jejich hřích se i přes ta boží varování natolik rozrostl, že je pán Bůh poslal do vyhnanství. Ale díky této Davidovské smlouvě, díky tomuto zasíbení, které Pán Bůh dal Davidovi, i ve vyhnanství izraelský národ byl plný naděje. pictures in then there were Izajáš popisuje izraelský národ jako strom, který byl uťat, ale z toho pařezu, že potom vykvetli nebo vyrostly další nové větvičky, ta, ta naděje toho pokračujícího života. A proroci i uprostřed toho času vyhnanství znovu a znovu oznamovali, že Davidovská smlouva bude naplněna, že, že přijde opět období, ve kterém, ve kterém budou ve své zemi a ve kterém jim bude vládnout král. A Pán Ježíš je samozřejmě tím finálním a ultimátním naplněním této Davidovské smlouvy when the birth of Jesus was prophesied in Luke 1, it says the God will give him the throne of his father David. V Lukášovi 1, když je prorokováno o narození Pána Ježíše Krista, tak součást toho proroctví je, že Ježíšovi bude dán trůn jeho otce Davida. His kingdom will have no end. Že jeho království nebude mít konce.

My jako pohané jsme byli vyloučeni, ale nyní v Kristu jsme přijati do té boží rodiny. Také zde vidíme to pozbuzení, že Pán Bůh, který dal zaslíbení Davidovi, je naplnil. A tak my víme, že Bůh je Bohem, který naplňuje svá zaslíbení. A to je ohromné pozbuzení

je zachránil, pán Bůh jim přivedl zaslíbeného Mesiáše a tato zaslíbení naplnil. a, world my žijeme ve světě, který je plný utrpení a který je plný problémů. We My vidíme zlo, jak vzestupuje v nejrůznějších národech. Vidíme znovu zrozené bratry a sestry, jak jsou pronásledováni na nejrůznějších místech. Sometimes the church of the believers we seem very small and very weak. A někdy se zdá, že církev je slabá a malá. And yet we await the fulfillment of God's promise to David and to us. Ale i tak my očekáváme na naplnění těch božích zasíbení, které Bůh dal Davidovi, protože uh, i my jsme součástí jejich jejich naplnění. One day our Lord Jesus Christ shall return. Jednoho dne se náš pán Ježíš vrátí. He will establish his kingdom, and we will reign with him. A my s ním Evil nations will be crushed and ground into the dust. And our Lord will reign forever. A Pán bude na věky. I'll make one more application. Ještě God's covenant faithfulness, God's covenant faithfulness, reminds us to be faithful to our covenant promises. Ta boží věrnost, když pán Bůh něco slíbí, tak skutečnost toho, že Bůh naplní a dodrží to, co slíbil, nás vede také k tomu, aby my, jako jeho děti, jsme naplňovali naše sliby. A pán Bůh zaslíbil určité věci dětem, dětem Davida. A o tisíc let později je naplnil v příchodu Pána Ježíše. Oni si nezasloužili Boží přízeň. Ale Pán Bůh i tak naplnil to své zaslíbení. The biggest promise we make in this life for many of us is a marriage covenant. A ten největší slib, který mnozí z nás dáme ve svém životě, je, je slib v manželství, že slib, ve kterém slibujeme věrnost svému muži nebo své ženě. We make vows for better or for worse. Slibujeme v dobrém i ve zlém.

Jaké dobré věci Pán Bůh udělal i pro vás. Každé náboženství na tomto světě s výjimkou jednoho se soustředí na to, co člověk dělá pro nějaké božstvo. A ta otázka vždycky je, jestli ten daný člověk udělal pro to své božstvo dostatečně, dostatečně věcí pro to, aby se mu zalíbil. My jsme s manželkou několik let žili v Saudské Arábii. A viděli jsme muslima za muslimem, jak chodili na nejrůznější náboženské pouti, jak, jak dělali nejrůznější náboženské rituály. A ta otázka v jejich mysli vždycky byla: Udělal jsem dost pro svého Boha? A dokonce jsou i lidé, kteří se nazývají křesťany.

Ale Boží slovo nám říká, že skutky zákona nikdo nebude ospravedlněn. We all fall short of God's standard. My všichni jsme daleko od Boží slávy. My, nikdo z nás nenaplní ten Boží standard. The Bible teaches us a písmo nás učí, that our faith is not about what we have done for God but what God has done for us. Naše víra není o tom, co my jsme udělali pro Pána Boha, nebo o tom, co my můžeme udělat pro Pána Boha, ale o tom, co Pán Bůh udělal pro nás. It's for us in the Lord's a to je to, co my vidíme také v památce večeře Páně. We that God the Son a man. My při památce večeře Páně si připomínáme, že Boží syn se stal také lidským synem, that he shed his blood. že prolil svou krev. He made a payment for the our sin and our guilt. že svým životem zaplatil za naše hříchy. Our guilt was laid upon him and he paid the full penalty. že naše hříchy byly plně splaceny v jeho zástupné oběti. And now his righteousness has been given to us as a free gift. A jeho spravedlnost nám byla darována naprosto zdarma. Becoming a Christian Stát, stát se křesťanem znamená že se vzdáte své snahy zasloužit si svými skutky boží přízeň a boží milost ale že se spolehnete na to že pán bůh udělal všechno pro vaše spasení je dobré, když toužíte potom dělat dobré a velké věci pro Pána Boha.

tak tak byly hříšné, protože jsme hříšníky. A tak ti moc děkujeme za Pána Ježíše, za jeho oběť. Has given us his righteousness. Děkujeme za to, že jeho dokonalá spravedlnost byla připočtená nám. This is solely your work. Děkujeme za to, že je to pouze a jedině tvé dílo, tvé dílo spasení. Bože, modlím se. Pokud je zde mezi námi někdo, kdo ti nepatří, tak aby, aby, se k tobě mohl ve víře obrátit. Bože, modlím se za ty z nás, kteří mají ve svém životě nejrůznější sny a touhy. Some modlím se za ty, kteří prochází sklamáním. Some za ty, kteří prochází těžkými časy a, a, a zlomenými zlomenými nadějemi. Bože, ať už jsme v jakékoliv situaci, pomoz nám důvěřovat tobě a tvému plánu. We pray in Jesus name. A za to se modlíme ve jménu Pána Ježíše. Amen. Amen.